88 let a jeho chloubou jeho přátelství s jedním z největších válečných zločinců konce 20. století, Radko Mládičem. Evo nas, 11. jula 1995. godine u srpskoj Srebrenici. U oči još jednog velikog praznika srpskoga poklanjamo srpskom narodu ovaj grad i napokon došao je trenutak da se posle bune protiv Dahija Turcima osvetimo na ovom prostoru. Protože mám rodinu v Bosně, nemůžu se smířit s tvrzením, že Srebrenica je výmysl. Chtěla jsem ho nenávidět. Je ale možné, že bych ho po dvou letech pozorování nakonec začala mít ráda. Stávám se jeho pacientkou. Svěřuju se mu do rukou stejně, jako se on svěřuje mě při vytváření tohoto filmu. On pozoruje mě a já pozoruju jeho. On manipuluje mě a já manipuluju jeho. Co bude výsledkem této hry? Děkujeme panu doktorovi Rajku Dolečkovi.